Oh my god. Are you ready? Na kare. Ready na kare. Odvázala, ne, točí, ty jsi se mě odvázala, ne, točíš od začátku dne. A no tak, protože ty jsi nesnídal. Tak aha, nám to nebylo znamená, jako... No ne, no, tak nebylo jakoby točení šokupanu, chápeš? No. Víš, takže jsi zklamal tady všechny to a můj lívanec, což viděli všichni, jsi jako milionkrát, takže... Tvůj lívanec, což viděli všichni milionkrát. Možná si rozmysli, jak podáváš ty věci, když tady natáčíš videa. Můj snídaňový lívanec. No ale jen se přiznej, co je dneska za velký den? Dneska je můj velký den, protože se dá poprvý kare. A ty jsi to hrozně mi dlouho prodával, že to musím zkusit, že miluji pálivý a že to prostě je nejvíc. No, ale já... Takže to je tvůj velký den, protože Ježiši to dozvíme, jestli to naplní očekávání nebo ne. No, upřímně mám trošku strach. Tak. Protože ti to nebude chutnat a bude to na mě. No, ale taky... Jsme včera byli na suši. A ty jsi jedla suši? Jo! A přišlo mi, že mi moc chutnalo. No, protože tam bylo hodně toho wasabi, že jsem cítila tu rybu. No, ale já jsem měla i ty nerybí. A byly jako lepší než spousta rybích. Mm. Nebo jakože spousta nerybích jinde. Takže to bylo opravdu dobrý. Takže... Takže půjdeme znova. Jo? Podívej, podívej. Tvůj autobusík. Já si musím nějakou fotku. Jak mrká, veď. No, sluší vám to spolu. Hatchi Pay. A 420. No, už začíná ale pařit docela. Paří a má před tajfun. Tak. A už tak jako, ale včera a i dneska tak jako... Po tajfunilo. Ale já jsem chtěla říct s tím karečkem, že jako tebe podle mě na tom nejvíc baví to, že si tam můžeš vybrat tu pálivost. A je tam od 0 do 10. A já jsem ti říkala, že můj maximum, který jsem kdy dala, byla 5. A už jako jsem se to moc neužívala. Takže si dáme 6. Já si dávám 3. A tady maximum si chce dát 6. Ale já nevím, jako... Podle mě bys na měli do mě vysvětlit jakoby úroveň tvojí pálivosti. Jako jsi spicy. Pane bože! Já si přestat, vždycky přestaneš natáčet. No musím přestat natáčet, protože ty začneš být sprosták. Nebo nic, když řekneš, že jsi spicy. No. Tak to není nic špatného. Já neříkám, že to je špatný. No. Ani nic, ale stydím se tady před kamarádama. Já ne. No, nicméně, tvoje, jakože... Nemůžu. No, moje spicy dnes. No třeba Avenovi, když jsme dělali těstoviny a jeli s náma. Ale jako držel se. Držel se, potil se, ale nás to ještě nepálilo. No. Nebo já nevím, třeba... Ale ty máš teď hlavně vysoký level, ty jsi velmi spicy. Ne. No, co si podle mě chtěl říct je to, že jako mám, že vydržím hodně pálivý věci. No, já... No, ty taky. No, já nevím, jak to porovnat, jakože co je pálivýho v Čechách, aby lidi měli kontext. No to je těžký, podle mě, když si dáš třeba v gemuze pálivou. No to nepálí, to není pálivá. Jen třeba chalapeños mě nepálí. No, tak to pálí jinak totiž, než chili nebo wasabi nebo... Wasabi já pálí. Já vím, no. Každý po mně ví, že vindaloo fakt pálí vždycky. Dobře. Tak to bych řekl, že mě pálí tak 4 z 10. No a myslím si, že normální člověka, který není zvyklý na pálení, tak to je třeba 8 z 10. No, tak jsem zvědavý. A to, že vlastně karečko je hodně populární, je i, že tady to máš skoro v každý tý kavárně. Vidíš? Lunch menu karé. No to je za moje teorie, to je uho. Je to uho. Palivé uho z Japonska. No a hlavně to není kary, ale prostě karé. Ale to koření je podle mě stejný, jenom to fakt chutná jinak. A je to jinak použitý. Taková japonská klasika, víš, že jako něco vezmou a předělají to do obrazu svého. Miláčko, já vůbec nevím, jestli jsi ready. Je to ono. Kari. Koko Ichibanya. Koko Kare, Koko Ichi.
Co jsi říkal? Jakože už teď mi to fakt hodně voní. No tak vidíš to. Tak tady je meničko. Úplně největší klasika všech klasik je tady to. Chicken katskare. Ten obrázek mi děsí. Sima se. Co to znamená, jak jsi zřejmě? Jako, excuse me. Co jsi čeká? Do chicken katskare, jo. Chicken katskare, hej. Gohan, cu de. Hej. Šestku teda chceš. Karasa, roku. Roku de. De. Chicken nikomi kare. To je čuchnout, ne? Já tomu říkám brzda. Ještě pálí moc. Odvolávám uhoz, když mi to přijde takový guláš. No, je to takový karé guláš. Tak lžíci. Tak se nejí hůlka moc. To bych asi nesejí hůlka moc. No, asi jo, ale trvalo by to. Doufám, že jsi taky dneš na ty bílý kaloty. Nikdo by to očekal, všichni jim nejde Max. Tak co? Dobrý. Radši mi řekni, jak to pálí. Jako chuť i pálivosti akorát. Fakt jo? Ale nepřijde mi, že by to bylo jako... Nechutná mi to jako kary, na který jsem zvyklý, jako indický. No není, ty to je japonský, to je kare. Že to fakt takový, když nás sebala, nebo si kary třeba do guláše, nebo něco takovýhle. A přijde mi to jako fakt dobrý. A chceš ochut na to moje? No, jiný, co si nemůže pomoci, je, že ta omáčka je taková trošku artificial. Chápu. Tak zkusíme příště nějaký jakože domácí kare. Tohle no. Jakoby chain, ale potřebovali jsme jít tam. To je mi to kuře. To tvoje chuť mi chutná více, se je natrhaný, to bude tu omáčku víc naruší. A chceš to vyměnit? Ne, v pohodě. Tak teď musíme zkusit tohle. No ale jako šestka pokořená jízy. Fakt jo, tak počkej. Jakože ani se nepotím. Tak uvidíme, až to snížit. Ale tohle si vždycky dělá má srandu, že s ním celou pixu tady. Ne. Tak ukaž kořenu. Dvě sekundy. Kořen je dobrý, já doufám, že by měla netáhný zázor z mojich suši. Fakt ne vůbec. No tak dobrou chuť. Dobrou chuť, ne, fakt dobrý. Takže? Takže to pálí. Ale jakože jde to sníze, že úplně v pohodě. Ale jak je to hodně a dáš si velkou žíci, tak to pak tě to trošku dožene. A pak bych řekl takový prostě pálivější windowu. 15, že bys si neobjednal. No 15 já taky ne. Ale musím fakt říct, že máš pravdu, že to moje je trošku lepší. A možná je to přesně tím, jak jsi říkal, že to je to šťávu z toho kuřata. A tohle vaří táta doma. Je to hrozně dobrý, on tam dává brambory, mrkev, víš, že tohle tam jako hrozně moc. Mě chutná tohle tak tam křupra. Jo, to je hrozně dobrý. Když tam mrkev nebo to by tam bylo úplně super. Je. Pálilo dost a to jsem měla trojku. Začínám trošku potit. Jo? Jak to dojet? A budu se, že se nepotím, že bude ještě horší. Dobrý. No mě to pálí dost teda.
nebudu hrát na hrdinku. Ale jako jenom na jazyku. Dostalo to hype. No, fajn. Jo, jo. Takže zvláčku, to mám radost, děkuji za ty. Bříšku jako v pokojíčku. Do Djoury. Djoula. Jste v tom? Bavili jsme se o tom, že japonština je vlastně docela takový rozkomilej, hezkej, jemný jazyk, tak jak se tam vlastně něco jmenuje Hatsudai? Hatsudai Station. Hatsudai, Hatsudai Eki. Tak chci říct, že jmenuji v americkém filmu. No. Hatsudai! Hatsudai! Ty už to umíš? Umím. A potřebuji peníze. Děkuji. Vláček jedá. Arigato. Náměstí republiky. Maxi. Jo. Je to deštník. No to je ten den, že jaký? Nebudu ti lhát, vzpomněla jsem si na něj, až když jsem viděla tamhle ten zapomenutý. Podívej, jak se všichni čtou. Hrozně komplikovaný. Je tady výlez jenom doprava. Na Akihabaru, aby jsme zásadně zlepšili kvalitu tvých vlogů. Ne, že bych chtěl šát na tvůj vlog, protože vím, že je posvátný, ale diváci si zaslouží lepší zvuk. Zaslouží si lepší zvuk, aby slyšeli všechny ty tvoje stanice, jak budeš říkat. Akihabara! Tady zásadně největší podle mě poměr. Jezdec na A3. To se neví, že se zeptala. Co je tam pro šinkáč? Makšimu! Tamhle jdeme. Jorobaši. Jadabaši. Jadabaši najdu, co? No, jde to, za chvilku budeš Maxim Japonec 100%. Jako oproti minulýmu vlogu, kde jsem... Tamhle v dáli vidím Kokokare. Skoro, že nemají jako teleport, že bys jako bez těch chainů vždycky teleportovat do těch dalších chainů. Ale v Akihabaře je největší výskyt bílých lidí v Tokiu. To jsem nechtěla říct. Já jsem říct, že... A je mi to pravda? No, je, no, je, ano. Je to pravda, ale chtěla jsem říct, že mimochodem tady jsou takový ty maido kafe ještě hodně, takový ty, že jsou ty holky převlečený ze služky a oslovují tě pane. Můžeš si tam dát omurajsu. Já jsem viděla ten tvůj úsměv, jak začíná. A dáš si jakoby omeletku. Pane Maxime, dáte si ještě... No, a na tu omeletku ti kečupem třeba nakreslej kotičku a napíšou Maxime. No. Což ty neděláš, děláš s ní není třeba. Ale to jsem taky nechtěla říct. Chtěla jsem říct, že tady je hrozně moc Game Center. My jsme všem prohráli. Včera. Ale to jsme nenatočili, takže bych řekla, že to víš, že se to nestalo. Je to můj cíl jasný, že pana pilu. Pana pilu. Pana pilu. Dobře.
A jak mu bude říkat? Pan Pila prostě. Pila-san. Pila-san. Nevím jak ty, ale docela bych si když tak potom dala kávičku. Jak? Kávičku. A chceš jakoby kávičku jenom jakože seven, nebo třeba tam talíř? Já vidím, mě stá... Moc ne, no. Já potřebuji kávičku, to má kofein aspoň. Dobře, tak až uvidíš Starbucks, tak řekni. Max chce jenom Starbucks. Já jsem zvyklej Max na chce jenom silný Starbucks. Kávy hipsterský z Prahy. Člověk chce jít do doktora a nemůže. Já bych chtěl jít do... Kam chodím rádi na kávečku? Do osady. No, do osady. Tak to budeme muset jít jiným metrem na náměstí Holešovice. Náměstí Míru. Max to jde zařídit. Takže hledáme mikrofony, abyste nás lépe slyšeli. Ale je fakt, že tohle jsem taky nikde jinde ve světě jako neviděla. Něco. Je, hele! ROG! Wow! To máme kámoše. Moving out. To bude až v dalším vlogu. Moving out. Neblázni, jdi! Maxi, kolik let ti je? Ty to víš. Jenom jsem chtěla říct, že takovýhle jako elektroobchody takhle jakože chaotický, ale zároveň přehledný nikdy jinde nejsou, ne? Ve světě moc. Co? Myslím, že bych to hledal bez tebe, jak by to trvalo hodně dlouho. To je strašně dobrá písnička. Oni tam zpívají, jak se sem dostaneš metrem. Teď říkají, kudy máš projít. Asi kamera! Kamera! Dívejte tu. Já bych možná chtěla nějaký ten obal, nějaký mega roztomilej. Neko. Jakoby, to je výběr. Ano, smartphone, no. Ve čtyřce máš i kavárnu, která bude 100% bez kofeinu. Tohle. Proč for Android je černý? Myslím, že si budu střívat. Prostě bude nejlepší. Proč? No, co si Zábrobě ty jeny. Takže to hodně méně si myslíme. 700 jenů. 790 jenů mi to ukázalo, že to 120 jenů. To málo? Že tady prostě furt jenom chodíš do schodu. Talíz. To je celá Frančička v talízu. Very good. Vydala, co budeš říkat ty. Thank you.
ti můžu počít. Na pojď. Káva je horká. Mhm. To. Má pěnu. Wow, latte art. Beigeovo bílo. Trošku méně hustá, než bych čekal. Mhm. A vypadá to, že u kávy bývá, že budu muset chvíli počkat. Mezi tím já už půlka vypita. No to, že má být tajfun, ale jim kusí sluníčko. To je hrozný tajfun dneska. Tak jsme si dali kávečku a jdeme dál. Hele, utíkej, utíkej. Krista. A jo, Starbia Sex Shop. Můžeš, baby. Hele, Maxi, tamhle jsou ty maid kavárny. Main Dreamen. Stylaře. To je fakt hrozně dobře, ne? Jako v tom světle. Jo. Jsi smedl. Tady jsi jedl? Jsi. A přitom nemáš rád sobu. Tak tomu dáváš odnosí, jsi mi dotady. To je chyba, nebo? Ne, tohle je chain, takže ten je všude. To je vlastně stejný chain, jako je to karečko nebo tak. Takže to je to, ale spíš mě fascinuje, že jsi jedl sobu, když máš rád sobu. Já jsem. To je asi nějaký budget do Game Centra. Pokračování máte na OnlyFans. Tamhle Floor Guide, Couple Goods, Costume Lingerie a B1 Fetish. Jdem? Jo. A jde nejsi tam nebo tam? Nejsi. No mercy. Co jsi mi teď řekla? Přiznej se. Řekla jsem, že mám docela chuť na sushi. Na to ale, co jsme měli včera. Je to tak. Takže mám na sushi dneska. Ale na to, na kterém jsme byli včera. Ne? A to tě nevá. Ne. Mám to na kameře, že to nevá. To fakt nevadí. Jdeme dneska na sushi. Zaplatím lítačku. A co to bude? Co bys jsem skoupil? Red Bull. Tady mají to. Mají fialové. A to máme taky, ne? Fialové nevím, ale rozumíme s japonskými znakama. Co to je za příchuť? Naprosto netučím, co to za příchuť. Já, bláze. Co to je? Chutná to jak to. Mňáme nějaký ochutnej, to nejde popsat vůbec. To chutná jako moje dětství. No je nějaký žvejkačky nebo něco takový dlouho. Mňá, mega. Pojď nám to jede. Co? Podle mě to je japonský hroznový víno. Hrozno. Hrozno, no. Ale hrozný hrozno. Podle mě jo, hrozno.
Ale pán se koukal. Vím, co mi připomíná. To se sladilo, to je klasické. Alfa Tauri. Je tady hezký. Jsme na mé uhádli. Grape flavor. Řekli jsme na to videa, že nám to přijde jako hroznový. Ano, hrozno. Protože to japonský hroznový víno je hrozně specifický. Jsme to uhádli normálně. No. To je cool. Jsme dobrý. A mě Red Bull je dobrý, protože to dělá tak, jak to chutná. No, mě dávali přece to chutnával nějaký ten modrý, já jsem si řekl, že to chutná modře. Byl jsem pak pezit dementa na Instagramu klasicky. Ne, mně se to líbilo. Vidím, že to jsou taky hrozně velký bubule. No, jsou. Yes. Jsme no. Koule. Maxo. Přijde mi, že jsme vyšli z milion schodů. Maxim milion schodů, to je to. Nádhera. To je vždycky kolem tý pátý mi přijde. Taky haba, že jsme neskusili pana Pelu. No, hlavně nevím, jestli už můžeš prozradit, to na to skoupila lístky. Na něco, kde budeš poprvé v životě. No. A já po 1005. ale zároveň mi přijde, že nejtěžší je se tam dostat. Koupit lístky je normálně pevnost bojár. Pan Pila! Jo, ale já nevím. Kterýho? Kterýho? Tohle ze zadu nebo tohle ze strany? Za 200 jen pokus. Ne. Tak se snaž, baby. Pane Pilo. Já bych chtěl toho s těma očičkama. Tenhle ten je lepší. Oni mají jiný oči. Tenhle ten má zavřený, ten je lepší. No tak jo. Zdražený pan Pila, tyjo. Hej, řekli jsme jenom dvě hry. Není možné se nechat všechny peníze. No každý dvě, ne? No ne, no. Maybe. Maybe. Zařídili jsme vše, co jsme měli zařídit. A teď jdeme zařídit co? Příšku jako v pokojíčku. A máš už hladík? Mám. Jdeme pracovat na znovu objevení mé suši, lásky k suši. Přesně tak. Ale má to stoupající tendenci. Jak se jmenuje? To je srdce, kam nebo. Už to? Ty jo, už se to nepamatuju. A mně se líbí, jak jsou ty talířky, že máš ty různý ceny a podle barvy talířku platíš
to sushi. Ale to není jakoby výmysl té restaurace. Takhle fungují všechny guru kaitenzi. No já vím, no. Ale že to není nějaký running sushi v Čechách. No protože nic není jako running sushi v Čechách. To mi přijde, running sushi v Čechách je totiž limitovaný čas obžerství. No a tohle si jakoby hezky jen čekáš, no co jede, vybereš si v klidu, smlíbíš. No a když tak si jako objednáš, kdyby náhodou. A co si objednáš? Nebo co bys chtěl? Ty bys já pomím, furt mizím z toho záběru, jestli bys jsem takhle... Mizící z záběru. Tady to je, myslím, možný. Já se těším na fety salmona. No já jsem viděla, že to řekneš. Toro samo. Škola sushi. No, že čím víc je tučná ta ryba, tady, no, tak tím je to lepší. No, ale to je strašně divný, protože ty nemáš rád máslo a čím víc je tučná, tím víc je jakoby máslova. Jako ryba fakt nechutná jak mástičko. No to, tak, to no, teda chutná. Takže no, když je tučná, jak si úplně rozpustí v tom jazyku, je to taky jako slanější, je to skvělý. No a obecně máš radši nigiri, ne? No nejradši mám sashimi. Takže ale keto. Ale nejsem dost bohatý na to, abych se najet jenom sashimi. Takže si k tomu musím dát i tu rejži, že si dám nejradši nigiri. Tady to je, tamhle máš svoje oblíbený segafredo a tamhle jsme byli na té gyozičce. No jo. Very good. Já myslím, že jsi měl hlad, Miláčku, ne? No. Každopádně musím říct, že Max mě úplně změnil, protože nejenom, že jsem tady na sushi, tak i ty tobě. Ale jenom upijím. Ani malý bych nezvládl. Takže, tohle je na tobě. Vajíčko, wasabi, tuňák a na to. Jako tohle docela heavy. A myslíš si, že to zvládneš? Můžu to nezvlád. Dívej, má tady tu, já jsem si zajít. Tada! Tady to máš úplně perfekt. Máme perfektní záběr tady, to je to na to. Já jdu dnes na to. Podívejte se na to, jedinečný okamžik. Naomi jde svůj sushi. Ale je nerybí. Ale to bys ne... A myslíš, že by ti to nechutnalo? Ne, to by mi nechutnalo. Very much. Ježiš, mám to tak... To byla jako moje fakt nejvíc. Nemůže to být lepší. Very, very good. Za 141 to bude hůle. Ty jsi teď dal tu pálivku, tak jak to pálí. To wasabi pálí, to je úplně jiný druh pálení. No, to je nosní pálení. No, ale jako třeba 70. Ale chvilku. Na chvilku jenom. Teď je to jedinečný moment, protože teď si dám rybí. Rybí wasabíkový. Co to je? To je... Ještě je to ryba. Ryba a wasabi. Teď je to ryba a wasabi. Mega dobrý. Tohle je fakt dobrý. Oh! Pálí. Pane bože. Fakt? Je fresh úplně. A tady ještě jeden zázvor trošku bojový. A si dám tady ještě jednoho wasabíka můžu. Takže spolu wasabi. Jo, já myslím, že pořádně rozkusám, pak víc pálí. OK. Ten je docela pojel. Hm.
mám slzy ve očích, nebo ne? To je prostě jak nádherný, já to vůbec nemůžu udržet. Tam byl takový, jako, že tam ten předtím byl pálivý. Hele, na sebe tu nerově máme další. Máme tady přídavek toho stejného. Dám se s tebou krevet, ale jako já asi musím zase vidět, jak to jíš s tím vocesem, protože to je úplně unreal. To fakt nechápu, fakt to nechápu. Prostě krevet, se jí tak, ty to vezmeš, namočíš. Víš, že mám moči ta ryba, a ne ta rejže. Ne, že bych chtěl poučovat jaký sushi, ale... Ne? Já myslím, že to je nějak kůře. Ale ne úplně špatný, nebo jo? Je to hezký, ale modrým tom. Talíšku. Třeba ti bude chutnat víc? Ne? Tam ten lepší? Ale hezký. Very nice. Tak se laskne teď. Ale v čem je marinovaný? To je otázka. A je to jsou moje poslední kousky tady. Já už nemůžu. Nebo takhle. Těším se na dezert. Co znáš, dobrý večer? Asi dortík. Až tak? Cože, marinade je dost dobrý, jo? Ne, přijde. Každopádně, miláčku, děkuju za sušítko a tady to dáme do vlogisku jakože tip, protože je to co? Mega dobrý. Mega dobrý. Já jsem se přejedl, jak on se dupá na bankovnictví, kolik... To stálo? Ale hlavně ještě musíme říct, že jsme měli dvě piva a pivo je drahý. To je úplně vtipný. 860 Kč. A toho... jsem měl dvě piva. No, a z toho piva stály 2,1 kg skoro. No. Jakože v Japonsku nejhorší a nejlevnější sushi je lepší než tam nejlepší v Čechách. A tohle bylo dobrý i tady, takže tohle to bylo je... V Čechách by tohle bylo tak za... Milion! 3,5 podle. 3,5 myslíš? No. Ale pivo zadarmo. Pivo bylo zadarmo, no. Ale musel by stát dýško, že by to bylo 4. Tady nemusíte. A protože mě Max pozval, tak já jdu pozvat na pilu. Nevím, jiná trasa než chodím normálně. Ale mě baví, že s tebou tady dělám věci, které nedělám normálně. A tady je to hezký, veď takhle večer. No ne, večera jsem se, že je den, smůj tady světla. Krásný. Pila. Hele, krásný je tady. Mně se stalo, že pilu zdražili. Pane pilo,
Prosím. Pojďte s náma domů. Ty bogo. Hlavní hotel od Merchil hrozně daleko. Ne, basic. Takhle. Ale toho pana Pilu jsem teď málem měla, to musíš uznat. To uznávám. Hele, jdeme pěšky, nejedeme metrem, tak můžeme utrát jízdný. Tyjo, to je dobrý, podle mě. Cenu. Jo, tisíc jenu, pardon, tisíc jenu. A máme co? Dobrý pocit z hraní. A prostě pan Pila jakoby mentálně už je u nás doma, je, ale furt je v tom automatu zase, nemusí je osvobodit. Musíme, no. Neboj, to přijde, to přijde. A jdem pěšky? Ne, nebo se tady podívat na ty věci, co jsme říkali, že jsou zvláštní. Kupujeme snídaně a teď nějakou dobrutku po sušikách. Tohle prostě bych nedala. Prostě 60 Kč. No tak si dáme někdy doma něco. No musíš třeba kilo servý ryby, si dám no. Já jsem zala pokary a lívanec. No jdeme ty chobotnice, úplně všechno. No. Třeba tohle? Noha. Jako já přísám bohu, já nemám problém s tím to sníst tak, jak to je. No tak teď si tak uvaříme si třeba nějaký den. A zatím jsem zala pokary a lívanec. To nemůžu. Mega rozpadný. Tady je zase moje sekce. Já jsem rád, že aspoň prostě to máme jasně rozdělený, víš, že my prostě jako nejíš to, co máme rád. Takže se neutočíme do toho. Do zón. No, no, doslova. Máme nakoupeno. Jej. Je to tak zároveň, ta utíčko. Jako, tady, ale... tady má třeba jako, tady na té straně jako, má třeba takhle a je mi záhadou, jo, není mi záhadou, já jsem říkal, jak vylezl. A on má byla na druhé straně. Nechápu, že ti kdy uhází ty odpadky. Max, to je vědečí, že kdy byl dnešní den. Už byl super. Jo? Dej. Jako myslel jsem, že bude tajfun. No, ale nebyl. Nic. Takže nám to trošku změnilo plány. Ale hezky plány. Jak jste viděli, kamarádi, zvládli jsme to. Tak jo. Jediné, co mě mrzí, je, že pan Pila s náma ještě dneska nejde domů. No, ale tak... Můj musel vydržet ještě. Pan Pila půjde, no. Tak jo, tak pa. Pa, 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 pa. Já jdu na to, ale řekni, co se tady teď stalo. No co, máš mrzlinku? Mrzlinku mám, no. Co se tady teď stalo? Mám ty nový kámoše. Pane Švába. Pan Švábík. Šváb jsem. Takže dnešní slovo bude šváb. A to je gokiburi. Gokiburi. Mm-hmm. Gokiburi is hiding. Gokiburi vlezl někam, buď podle mě za ledničku, anebo do ložnice. Nevím, jdu dát na zvenku, to nebudu tady se tím nervovat. Gokiburi.